nejsrdečněji přivítala na dnešním diplomovém sbormistrovském koncertu Anny Kubizňákové. Je mi velkou ctí, že jste přišli podpořit krásu sborového zpěvu, který dnes večer naplní tento prostor. Zvláštní poděkování a srdečné přivítání patří také všem účinkujícím zpěvákům, instrumentalistům a spolupracovníkům, bez jejichž nadšení, času a energie by tento večer nemohl vzniknout. S hlubokým respektem vítám také vzácné hosty, pana profesora Jiřího Skopala, jehož jméno je neoddělitelně spjato s českou sbormistrovskou tradicí, a pana doktora Jiřího Skopala mladšího, významného sbormistra a pedagoga, který v této tradici inspirativně pokračuje. Děkujeme vám všem, že jste dnes tady. Přejme si společně, aby hudba, která zazní, potěšila vaše srdce a zůstala s vámi ještě dlouho po skončení koncertu. Nyní si všichni vypneme svá mobilní zařízení a společně se ponoříme do krásy hudebního zážitku. Zatím pápá a jdeme na to. Aničko, kde jsi? Už je čas. Pojď na pódium. Pospěš, rychle, pojď. Tak, už jde. Telefonuje, řekni sám,
Ahoj, pozdravíme, pak se
Ani na to má to jako Pán Bůh nedá.
možná dřív než ve chvilice. Rozumí lidi zlatí, štěstí voní pobylice. Štěstí voní pobylice. Mám doma mimo řešena, schovanýho pod
Zvílim kruhom, i celým vínom, zvílim